Je mi líto, ale nejde. Nemůžu, prosím vás, jděte od toho auta. Zastavte! Pozor! Nechte nás být! Nechte nás být! Zastavte! Nechte nás být! Nechte nás být! Jak jste na tom? Teď mě dobře poslouchej. Odlož tu zbraň, beru si auto. Je v něm mace. Odlož tu zbraň, prosím. Beru si auto. Chci jen svou... Dal tu bouchačku! Já chci svou dceru. Beru si auto. Prosím, chci jen svou dceru. Prosím vás, já chci jenom svou dceru. Prosím, svou dceru. Jo, dobře, tak dělej. Vezmi si, jo. Jo, vy.